Tak, děkujeme. Tak, myslím, že se podařila docela úžasná věc. Ten nápad od organizátorů tady té akce je výborný. Podařilo se dostat na pódiu celkem významné osobnosti veganského aktivismu v Čechách. Kromě toho, že to jsou všechno letití vegané, tak jsou to taky letití aktivisté. A jsou z celé škály toho, jak se dá veganský aktivismus dělat. Každý reprezentuje docela specifický kousek, takže my doufáme, že jejich debata bude probíhat pouze na verbální úrovni dneska. A se zasměju tomu vlastnímu vtipu, když se nikdo nesmějete. Zároveň bych i pro vás možná a i pro ně dala tu informaci, jak to bude vypadat podle mé představy, pokud si neodnesou to téma někam úplně jinam. Vyšlo mi z toho, když jsem to plánovala, že by to šlo v takových třech velkých blocích. Ráda bych si poslechla a doufám, že i vy, jak se vyvíjela ta jejich cesta až do toho bodu, kde jsou dneska. To obsahuje pár zajímavých témat samo o sobě. Potom bych ráda, aby nám okomentovali z jejich pohledu i současnou situaci na české veganské scéně. To znamená, že se od minulosti dostáváme k té době dnešní. A na závěr bych od nich ráda slyšela i to, jak si představují budoucnost, nebo jestli ta jejich cesta má nějakou koncepci do budoucna. A potom úplně na závěr i nějaké tipy pro vás. To znamená, že když je člověk v takovém tom bodu, kdy si říká, chci něco dělat, ale co, tak co by vám tihleti lidi poradili, že byste mohli. Takže když byste chtěli odcházet, tak budete vědět, kam se budete vracet podle toho, kdy přijdete. Takže na začátek bych vás ráda poprosila, jestli byste se stručně představili a řekli, co vlastně děláte. Co děláš, Pavle? Dobrý den, ahoj. Mé jméno je Pavel Houdek a v posledních letech se věnuju zejména tomu, že vzdělávám veřejnost lidi v ohledně vlastně veganské výživy a toho, jakým způsobem na veganství zejména z hlediska výživy přejít a jak to dělat správně. S tím, že to dělám různýma kanálama, hodně přednáším po celé republice, vlastně i v zahraničí, na Slovensku teda. Točím videa na YouTube, píšu články, dělám jeden z největších webů v Čechách, který je věnovaný taky mimo jiné veganský výživě. A před pár lety jsem vlastně spolu zakládal organizaci Vegan Sport Club, která se věnuje trošku jiným věcem, propojuje veganství a sport. A tam jsem nějakým způsobem taky aktivní. A už bych toho nechal a poslal slovo dál, protože nás tady hodně, tak ať se na každého dostane. Halo. Tak mé jméno je Marek Voršilka, aktivní jsem už nějaký ten pátek, ale pokud jde o mé největší projekty, tak bych mezi ně zařadil založení spolku Obraz obránci zvířat, jehož jsem aktuálně předsedou, a poté nyní již úspěšně dokončená kampaň za zákaz kožešinových farem v České republice. Dobrý večer, já jsem Raďka Zibová, jsem tady dneska za hnutí 269 Live, i když jsem aktivní taky poměrně dlouhou dobu, stejně jako Marek a další tady. Hnutí 269 Live vzniklo zhruba před 6 lety v Izraeli, dá se říct, že se rozšířilo skoro po celém světě a význačné hlavně tím, že se snaží lidem ukázat tu realitu trošku blíž, nejenom aby četli články a tak, takže většina těch akcí, které děláme, tak je buď, že ukazujeme ty praktiky velkochovů na lidech a případně děláme i vigílie s mrtvými zvířaty, aby lidi prostě viděli na vlastní oči, co je následkem jejich činů. Dávám slovo dál. Jmenuji se Michal Kolesár a v současné době základem mého života jsou otevřené záchrany zvířat.
Jo, já jsem Silvestr Vondr Vetřpaček a působím v Otevři oči, taky působím v České veganské společnosti, kterou jsme založili před pár lety. Otevři oči vlastně dělá takovou jakoby hlavně osvětovou činnost, snaží se působit nějak na veřejnost, vydávání materiálů, pořádáním nějakých akcí veřejných a tak. No a než přijde ta beseda, tak já bych možná právě požádala o ještě jedno kolečko. A zajímalo by mě víc do detailu, jaká byla ta vaše cesta. Protože my tady dneska máme určitě hodně čerstvých veganů taky. A dneska to vypadá všecko jinak, než jak to bylo před 10, 20 lety. Takže jak to vypadalo, když jste na veganství přecházeli vy? A co vás formovalo až po ten dnešní den? Jestli jste z vašeho pohledu prošli nějakým procesem změny, jestli máte jiné názory, než jste měli na začátku? Nebo jestli zůstáváte konzistentní v tom, co děláte a co si myslíte? Tak to určitě záleží taky v názorech na co, v tom základu stoprocentně. Já jsem vlastně s veganským aktivismem začal před 20 lety, v roce 98, kdy jsem pořádal svoji první demonstraci, tehdy proti testování na zvířatech v Hradci Králové. A názory, který jsem měl, to jsem ještě nebyl vlastně vegan, takže s nějakým právozvířecím aktivismem, řekněme. Veganem jsem se stal v roce 2000, dva roky potom. A myslím si, že jsem názory nezměnil, dokonce jsem za to občas i terčem nějakého posměchu od určitých lidí, že pořád říkám to samý, ale proměnila se ta forma. Zatímco před 20 lety jsem se hodně podílel právě na pořádání demonstrací, organizaci veřejných akcí, tak dneska dělám, jak už jsem vlastně říkal v tom prvním kolečku, prostě trošku jinou věc a soustředím se na to, abych vlastně lidem ukázal nějakou tu pozitivní cestu, jak na to, protože si myslím, že základem pro to, aby jsme mohli udělat nějaký další krok všichni, jako nějaký hnutí, je to, že dokážem ukázat, že jakýkoliv utrpení zvířat pro naše potřebu je zbytečný. A protože ten hlavní argument, který proti nám stojí, je, no ale my se musíme nějak živit, takže dobře. Takže zvětšíme klece, nebo zrušíme klece, nacpeme ty zvířata do haly, což je pro ně jako úplně stejný. Ale jinak to nejde, protože prostě potřebujeme ty vejce, potřebujeme to mlíko, potřebujeme to maso. A ta moje cesta dneska je taková, že se snažím vybudovat pomoc lidem, aby svým příkladem ukázali, že nepotřebujeme, že dokážeme na veganské stravě dlouhodobě fungovat, dokážeme na veganské stravě ukazovat nebo dělat i velice působivý sportovní nebo silový výkony. A tudíž ten argument, že to jinak nejde, že je lidí hodně a potřebujeme ty zvířata využívat, padá. A pak si myslím, že až tohle padne, tak si můžeme klást další požadavky a začít třeba omezováním dotací živočišní výroby, omezováním živočišní výroby a tak dále. Takže to je asi ten můj největší posun, že jdu na to trošku jinou cestu, ale jinak v názorech jsem celou dobu stejný. Od prvního dne, kdy jsem přišel na veganství, jsem takový ten hardcore vegan, který nejí ryby, který nejí vejce, ani domácí dokonce, nejí med a podobně. Tak, já jsem vegetarián od roku 2001, vegan od roku 2003, takže o něco mladší než tady můj předřečník. A co se týče nějakého vývoje, ten je tam dost jednoznačný. Jak když jsem začínal, tak byly v Praze dvě veganské restaurace. Nyní je to něco k 30, už to ani nezvládám všechno stíhat a dopočítat, ani jsem všechny nenavštívil. Co se týče mého vlastního postoje, tak tam taky došlo k poměrně zásadnímu vývoji. Já jsem vlastně maso přestal jíst, když mi bylo 13 let, takže je to i pochopitelné, že člověk se od svých 13 let většinou trochu vyvine. A
Abych to tak nějak velmi stručně popsal, tak si myslím, že ten vývoj šel především cestou k více pragmatickému přístupu, méně takového toho odmítání celého systému jako prohnidlého a nenapravitelného a snažit se být úplně mimo něj, tak naopak hledat cesty, jak s tím systémem pracovat a jak usilovat o nějaké systémovější změny. Ať už je to, co se týče třeba vývoje legislativy nebo prosazování nějakých dílčích kroků, dílčích reform v tom, jakým způsobem se s těmi zvířaty zachází. Zde nesouhlasím zcela se svým předřečníkem. Domnívám se, že i ty reformy, takzvaně welfare, nejsou v protikladu s tím veganským aktivismem, naopak jsou v souladu a mohou být krokem, který posune tu společnost blíže tomu našemu veganskému ideálu. Ale i co se týče přístupu k propagaci veganství, si myslím, že jsem za ta léta zaujal trochu pragmatičtější přístup, když nepovažuji za to zásadní, aby člověk byl stoprocentně čistý v to, co jí, aby řešil kde jaká éčka, kde jaké drobné živočišné substance a že to mnohem důležitější je, jak působí na své okolí. Tak to bych tak ve stručnosti popsal svůj osobní vývoj a předám slovo dále. Děkuju. Tak osobní vývoj. Osobní vývoj byl asi hodně dlouhý. Přiznávám, že první nějaký známky toho, že ve světě velkochovů a taky něco špatně mě potkali, když mi bylo nějakých 14 let, ale přiznávám, že jsem se nechala ukecat rodičema a všema okolo, že prostě to, co jsem slyšela, viděla, tak je výběr toho nejhoršího, že bez masa žít nejde, že je zdravý a kdesi cosi. Pak mi trvalo hodně dlouhých let, až do nějakých 25, než jsem se nad tím zamyslela hlouběji znova. A vlastně díky kamarádce Petře Šindelářové, kterou asi spousta z nás i zná, tak mě donutila prostě podívat se na dokument Earthlings, což je prostě čistý zlo, když se na to člověk podívá. A první asi, co mě napadlo potom, když jsem ho viděla, tak bylo to, že jak to, že mi to nikdo neřekl, jak to, že tyhle informace nevím, teď mám ráda zvířata, teď prostě to jde určitě dělat jinak. A to je asi hlavní hnací motor, proč jsem jakýmkoliv způsobem aktivní. Jinak si myslím, že duchem žádný aktivista nejsem ráda středem pozornosti a tak. Děláme velký problém, my tady před váma mluvit, co si budeme povídat, ale prostě když vidíte nebo víte, co se děje a nechcete se na tom podílet, tak to většinou prostě nestačí. Musíte něco dělat, aby prostě to pochopili ostatní. Ne, nestačí sedět doma a chrukstat levný tofu prostě. Proč zrovna tahle forma, proč forma 269 Live a taková ta šoková terapie? Asi jednoduše proto, protože se mnou tahle forma té šokové terapie rezonuje, tahle forma mě dostala k veganství a myslím si, že prostě má svůj smysl stejně tak jako všechny ostatní formy aktivismu, ale v té době tady chyběla a se mnou rezonovala nejvíc, takže proto tyhle akce. Myslím si, že když člověk vidí na vlastní oči před sebou hlavu prostě zvířete, kterou běžně v supermarketu neuvidí a podívá se prostě tváří v tvář tomu, čeho je strůjcem, takže se prostě přece jenom aspoň trošku zamyslí a začne si o tom něco zjišťovat. To je za mě všechno. Já vůbec nevím, co mám říct, jakoby o nějakým progresu, ale dobře, no. Tak já jsem začínal, nevím kdy, co to bylo za rok nebo něco, ale je to hromada let, v rešeržním týmu organizace OHZ, ochránce hospodářských zvířat, budíž země lehká. Předtím jsem se zabýval spíše tím, co trápí člověka, historie otroctví, obchod se ženami, obchod s dětmi a podobně. Pak, to už jsem někde říkal, došlo ke zlomu, kdy jsem u zdinářků spatřil více než jen člověka a moje oči se tehdy otevřely v jiném vesmíru. Začal jsem chodit do objektu, kde ta zvířata byla, kde žila, kde byla odsouzena k živobytí. Natáčel jsem, fotil, tehdy jsme ještě i organizovali různé demonstrace, blokády, jezdil jsem po školách, přednášel, byl jsem ochoten vystupovat v médiích.
Potom přišel projekt Realita TV, i jemu budíš země lehká, ale ten měl určitou období, ten měl 10 let a dost prostě do té doby měl skončit. V té době jsme začali s otevřenými záchranami zvířat, protože už to nešlo jenom tam chodit, udělat pár fotek, udělat pár videí a odejít. A od té doby jedu na vlastní triko s přáteli, někteří jsou v maskách, v současné době Lukáš Krása, který už masku nenosí. A jestli se to nějak změnilo, to uvnitř to zůstává pořád stejné, protože na tom začátku to byl dotek s těmi zvířaty, který mě proměnil a která si pamatuju pořád ještě dnes. Jako spoustu věcí zapomínám, ty zvířata si pořád vybavuju. Ale změnilo se to v tom, že už jsem v mnoha věcech méně benevolentní a v mnoha věcech šlo mi to spíš do hloubky. Nevím, co říct dál. Stačí to? Já jsem se k aktivismu dostal vlastně jako aktivista v kultuře, že jsem pořádal autorská čtení a takový jako kombinovaný večery. A jeden z lidí z týmu tehdy právě vzniknuvšího Veggie Pride organizačního, tak mě jakoby tam přizval, protože věděl, že organizuju věci, a když zjistil, že jsem vegetarián, tak mě tam pozval a takhle já jsem se teda stal taky zvířecím aktivistou, pak jsem se na kulturu vykašlal a věnuju se od té doby tomu, protože mi to přijde mnohem důležitější. Udělalo to ze mě vegana docela záhy, protože jsem se dostal k informacím, ke kterým jsem předtím vlastně měl zavřený asi oči, tak jako ta většinová populace. A nějak jakoby to téma prostě dostávat mezi veřejnost mi přijde jakoby potřeba, aby se prostě to hnutí rozšiřovalo, aby si více lidí uvědomovalo, jaká nespravedlnost se páchá na zvířatech a zkusili to taky jakoby změnit, být součástí řešení a ne součástí problému. A jak jsem se od té doby změnil? No nejdřív jsem si prošel takovým tím prvním jedním dvěma roky jako takovýho toho hodně, nevím, zapáleného třeba veganství, kdy to jako jsem všem hrozně vysvětloval a zjistil jsem, že na tu jako prudkou takhle, na ten zápal mnoho lidí jako reaguje spíš, že jako zavřou oči a považují jako mě pak za cvoka. A takže taky jsem se stal jakoby trochu smířlivějším, ale na druhou stranu se stávám méně smířlivějším jakoby k mléčnímu průmyslu. A stává se to pro mě jakoby, nevím, já jsem jako hodně byl zastáncem kooperace s, jako a přesvědčování vegetariánů a teďka si v tom nejsem už tak úplně jistý a spíš si myslím, že je potřeba hodně se věnovat mléčnímu průmyslu, že to je takový disruptivní, ale nemám v tom úplně jasno, možná, že se mi to tady dneska ujasní. No. Tak já nevím, to je asi zmateně vše z toho, jak jsem se, já nevím, jako těžko na sebe takhle pohlížet jako z odstupu, nevím. No, zatím se tady každý... Máš něco s nožičkama? Mám malinký, Vraťka Zubová z 269, má malinké nožičky. Zatím se mi líbí, jak se každý držíte v té své škatulce a nereagujete na sebe. Je to takové vzorné. To se určitě brzy změní. Já mám ten první dotaz, ve kterém by mohl být hezky vidět ten váš rozdílný pohled na tu problematiku. A to je, jak vnímáte ten veganský boom těch posledních, dejme tomu, 5 let, kdy opravdu, jak už Marek zmiňoval, se nedopočítáme pražských veganských restaurací.
Máme tu velikou nabídku rostlinných mlék v každém velkém supermarketu. Máme 7. ročník Vegan Festu, který trvá 2 až 3 týdny. A teď bych mohla jmenovat x úspěchů, kdybych chtěla. A na druhou stranu se ozývá kritika tady té velké věci. My jsme stáli o ty počty a teď relativně to vypadá, že bychom je jako mohli získávat. A přichází ty hlasy, že teda je to o kvalitě, ale není to o té kvantitě najednou. A že těch aktivistů paradoxně je furt stejně, že to furt těch stejných 10 lidí, že jich nijak nepřibývá. Jestli teda je ten rozdíl někde vidět a kde. Vnímáte tohle, abych už nežvatlala já, vnímáte to pozitivně? Myslíte, že se s tím dá pracovat do budoucna, že se na tom dá dobře stavit, že to je ten směr, který jste chtěli? A nebo se spíš řadíte k těm kritikům a chtěli byste to jinak? A jestli jinak, tak jak teda jinak? Já to v zásadě pozitivně vidím, a akorát ty věci, které jsi říkala na začátku, podle mě nejsou měřítko ničeho. To, že je rostlinný mlíko v supermarketu nebo je v PZ 30 veganských restaurací, je sice hezký, ale nevypovídá to vůbec o ničem, protože zpřístupňuje to v určitý podobě nebo usnadňuje to veganskou výživu lidem. Na druhou stranu není to žádný měřítko toho, jestli naše hnutí roste nebo ne. Když si zajdeš do veganské restaurace, tak tam narazíš na 90% lidí, kteří vegani nejsou, kteří si dají nějaký den, mají pocit, že je to zdravý, tak jdou do veganské restaurace, nebo si dají nějaký lehký týden, tak tam chodí nebo něco podobného. A při nejlepším mají inklinaci k tomu živit se rostlinnou stravou, ale rozhodně je nezajímá nějaký veganství, jakožto nějaká filozofie nebo přístup k životu. To znamená, byl bych velice opatrný tohle hodnotit jako nějaký indikátory úspěchu. Veganský akce, jako například Vegan Fest a podobně, to už je jako jiná písnička. A já mám pocit, za sebe můžu říct, teda ať už z přednášek, anebo z působení v Vegan Sport Clubu, že mám pocit, že teda přibývá i veganů. Myslím, že přibývá i aktivistů, akorát to je vlastně ta moje pointa, kterou jsem napsal i do toho svého e-booku, který jsem vydal na konci roku, že nějaká, že lidi se zmobilizují dneska, když mají psát Lidlu o veganskou pizzu nebo nějaký podobný nesmysl, ale pokud jde o nějakou pomoc nebo aktivismus v tom smyslu, který by nás měl posunout někam k tomu, co chceme, to znamená k ukončení zneužívání zvířat, tak tam asi opravdu jako nějaký, nebo není posun proporcionální k tomu, co si tady zmiňovala. Ale to je asi na nás, aby jsme přesně apelovali na ty lidi i v jiném smyslu, než prostě jeste rostlinnou stravu. Ale přiložte ruku k dílu, prostě zapojte se, těch možností je spousty, tak prostě pojďte do toho. No. Tak já to vnímám jednoznačně pozitivně a jednoznačně nesouhlasím s těmi skeptickými hlasy. Je mě slyšet, jo. A možná to trochu souvisí taky s jedním momentem toho mého osobního vývoje, kdy v těch začátcích, když jsem tak přemýšlel, jak se dobrat k tomu vysněnému veganskému světu, tak jsem si představoval, že prostě přesvědčím jednoho po druhém a ten jeden přesvědčí dalšího jednoho po druhém a postupně prostě bude stoupat počet veganů, až se dostaneme ke 100% a tím se dostaneme k veganskému světu. A to už nějaký ten pátek vím, že takhle to fungovat nebude a nemůže, protože to je zcela v rozporu s tím, jak funguje společnost, jak funguje lidská psychologie a tímhle způsobem to prostě nejde. Takže pokud se máme zamyslet nad nějakou pragmatickou cestou, tak je to jednoznačně skrz redukci. Celkovou celospolečenskou redukci spotřeby těch živočišných produktů a redukci poptávky po těch živočišných produktech a tím pádem i redukci výroby, takzvaný výroby těch živočišných produktů. A proto to, že stoupá veganská nabídka, je víc produktů, je snadnější se s tím seznámit, má to větší dostupnost a i lidé, kteří dříve
jedli téměř převážně tu živočišnou stravu, tak nyní alespoň částečně to nahrazují těmi rostlinnými produkty. A také lidi, kteří získají tu zkušenost s těmi rostlinnými alternativami, tak jsou pak samozřejmě mnohem přístupnější na různé ty apely, aby třeba to snížili dál a případně se jednoho dne dobrali i k té úplně veganské stravě. Člověk, který má tu vlastní zkušenost s tím, že opravdu dá se vegansky najíst bez mučení, tak je mnohem přístupnější k nějaké myšlence, že by třeba jednoho dne mohl jíst jenom tuto stravu. Velmi se mi v tomto směru líbí vznikající mezinárodní organizace ProVeg, která má ambici se stát číslem 1 v globální organizaci propagující právě ten směr, tu cestu k té rostlinné stravě, a dala si takový ambiciózní cíl, který se jmenuje 50 ke 40, to znamená do roku 2040 redukovat celosvětovou spotřebu a celosvětovou výrobu živočišných produktů o 50%. A zdůrazňuje, že ty cesty k tomu jsou různé, není třeba se pouze zaměřovat na tu zvířecí otázku, je možné využívat veškeré argumenty, které k tomu cíli vedou. A těm zvířatům je to ve výsledku jedno, pokud jestli je lidé přestanou nebo konzumovat, nebo sníží tu spotřebu, ať už z toho, nebo z jiného důvodu. Tak tolik ve stručnosti můj pohled na tu věc. Tak kam se to posunulo? Určitě se to posunulo v tom, co říkají tady oba pánové, v tom, že je široká nabídka veganských produktů všude, kam se podíváme. Není problém zajít ve větším městě, skoro do jakýkoliv restaurace a člověk se tam už nají. Není problém nakoupit si, ale to asi není úplně ta správná odpověď, protože ta hlavní otázka je o tom, jestli trpí méně zvířat, jestli prostě je v těch velkochovech méně zvířat, který podstupují to všechno, co podstupují jenom pro lidskou chuť, a já myslím, že tam ten progres zas tak moc vidět není, že máme před sebou ještě spoustu práce, ale aspoň ten první krůček, kdy se najednou dostávají informace o těchhle těch věcech, které už jsou katastrofou pro přírodu, takže se začínají dotýkat i nás lidí, nejenom těch zvířat, tak aspoň tyhle věci už se dostávají dneska do mainstreamových médií, což je docela zázrak, a třeba před 10 lety bychom si o tom mohli nechat jenom zdát, ale těch zvířat se to reálně dotklo zatím hrozně málo a myslím si, že před námi je strašná spousta práce před všema, ale co se týče počtu aktivistů nebo počtu lidí, kteří kvůli zvířatům nebo kteří jsou etickými vegany a nejenom se zajímají o zdravou stravu, myslím si, že těch lidí přibývá. Přibývá těch, kteří to nepodporují, ale nemyslím si, že by zas tak moc přibývalo aktivistů, a trošku mě občas mrzí, že na akce, jako je Veggie Parade a akce, kde je prostě jídlo, náplavky a tak, tak je tam spousta lidí, ale když je třeba konkrétní pochod Prahou nebo jakýmkoliv jiným městem za konkrétní věc, ať už to byly kožešinové farmy nebo cokoliv dalšího, tak tam je ta účast strašně malá. A já úplně nerozumím tomu, proč když někdo tyhle věci ví, tak nemusí být aktivní, nemusí sám nic organizovat, nemusí psát články, nemusí dělat takovéhle věci, ale bylo by fajn, aby aspoň jednou za čas přišel a ukázal prostě, že tahle otázka nezajímá jenom hrstku jedinců, ale zajímá prostě mnohem víc lidí, a měl by se tím pádem někdo zabývat. Tak jak se situace změnila? Jako dostupnost nějakých veganských alternativ se určitě změnila hodně, a to je fajn. Taky když se podíváme na statistiky, jakoby kolik trpí zvířat, tak tam to si asi nebudeme nalhávat, že by se to posunulo nějak hodně. Já bych komentoval možná to, jak jsou ty lidi, kteří jakoby někdy, jo, nebo jakože snižují, tak těch je docela hodně. Podle jednoho neveřejného výzkumu CVM, asi 4-5 let starého, tak tehdy bylo 18% lidí, kteří jako uvedli, že jedí maso zřídka. To byla otázka, jako jak často, jestli jako nikdy, zřídka běžně nebo jako často. A tak běžně jako asi bylo jako nejvíc. Těch nikdy bylo jako asi 2% nebo jako něco jako statisticky zanedbatelného.
Ale 18% lidí se považovalo za lidi, kteří jako jedí maso fakt málo a že to. A myslím si, že od té doby jakoby novější čísla bohužel nejsou, ale myslím si, že od té doby, že to bude zase jakoby o pár procent víc, že se jakoby rozšiřuje do prostě mezi tou populací obecnou, že se rozšiřuje povědomí, že něco je špatně a že by jako aspoň jako měli se snažit jakoby být trochu na straně toho řešení, než na straně toho problému. Že jako je čím dál víc lidí, kteří jako vědí, že živočišná výroba nebo ten kolotoč koncentráků je jako špatně. A jako nejsou dost odvážní, nebo jo, bojí se prostě toho, jako se někde vyloženě jakoby stát se jakoby těmi vyvrheli. A to je pořád jako ještě jako moc velký krok, ale jako, to si myslím, že se změnilo za těch třeba 10 let, že, jakoby, jako že to je v té společnosti, že to je jakoby, že být vegan už není tak divný, být vegetarián už jako docela to, nad tím se nikdo ani nepozastaví a samozřejmě taky záleží na sociální bublině, ale tam cítím velký vývoj a je to samozřejmě začátek, jo, není to, že bychom z toho si měli říct, OK, hotovo, 18% lidí tady už jako jí maso málo, ale je to tendence, která si myslím, že bude pokračovat a že tam, kam dopokračuje za třeba 30-40 let, tak už to bude na hraně jako možného třeba jako zákazu zabíjení zvířat. Mým cílem je, aby nebylo vnímáno, že jakoby v trestnosti násilí na lidech a jiných tvorech. A myslím si, že jako jednou to bude, že tohle to k tomu směřuje, že si lidi uvědomují, že to násilí, jakoby, že se nemáme dopouštět násilí na zvířatech. Ale drhne to, prostě jde to pomalu, jde to samozřejmě mnohem pomaleji, než by si kdokoliv z nás přál. A myslím si, že je jako správný hodně přemýšlet nad tím, jak to udělat nejrychleji, aby co nejvíce, aby prostě celá společnost jakoby pochopila, že s tímhle by se mělo přestat. Tak jak tam tu společnost dostat? Nevím, jestli tady dokážeme najít odpověď prostě na to, jo, tak je to takhle tak od teďka to tak všichni budeme dělat. Nemyslím si, že taková odpověď vůbec existuje. Myslím si, že asi právě jakoby nějaká synergie, jo, že vlastně různé cesty, jako různé věci působí na jiný lidi a ty lidi jsou hodně jakoby rozdílní. Takže já si myslím, že, jako, že každý z nás dělá něco jako, a že tím jakoby posouvá ty, třeba různý lidi. Jo, že, ale tady z nás pěti, myslím, největší hrdinové jsou Michal a Marek, teda v mém pojetí. Jo, to já si myslím, že tohle jsou jako šesti. No tak... Je to veganská maminka. To je pravda, no. A Jitka. Už asi moc blábolím, Michale. Tak... Chceš něco říct? Tak já si myslím, že ten pokrok je prostě úžasný. Já jsem třeba teď nedávno zjistil, že na Slovensku stačí pouhých 5 € na to, abych se mohl stát srdcem veganského hnutí. To mně přijde úplně úžasný, zjistil jsem to z reklamy jedné a jako co víc chcete, no nekupte to. Jo? V každém případě veganství se pohybuje zcela v duchu takovýto, nevadí, že mělce, hlavně, že doširoka. Bohužel. A určitě je tu velký vzestup průmyslového veganství a průmyslového aktivismu. Pak není divu, že Marek to vidí pozitivně jako zástupce průmyslového aktivismu. A já se mu nějak nedivím, protože máte velký komerční úspěch, budete mít mnohem větší komerční úspěch, ale k čemu to bude, podle mě na prd. No... Já jsem pragmatik ve smyslu toho původního filozofického pragmatismu, tedy když už se podívám zpátky a myslím si, že nevím, mě tam zarazila jedna věc, ty jsi o něčem mluvila a je to věc, na kterou třeba v současné době já nad tím hodně přemýšlím. A to je to, že přemýšlím nad tím,
proč vlastně tolik lidí jsou pouze statisté? Proč jsou kompars? Celkově, v životě, v tom, jak přijímají. A myslím si, že právě jakoby v tomhle tom na nás působí ta společnost, ta kultura, ve které se pohybujeme. Ona vytváří z většiny lidí statisty, vytváří z nich kompars, který může postávat kolem, čekat na to, jestli dostanou nějakou dobrou roli a třeba za ní pár drobných. A myslím si, že tohle je to, co je tam špatný, to, co znamená tahle ta společnost dělá, co vytváří. A taky říkal jsem to na konci toho workshopu. Jsem přesvědčený o tom, že hnutí za osvobození zvířat by bylo mnohem dál, kdyby bylo více osvobození zvířat. A jsem přesvědčený o tom, že hnutí za osvobození zvířat se musí stát součástí hnutí za osvobození života. A nezáleží na tom, jestli jde o slepici, konvalinku, mlhu v pralese, mně se líbil ten Green Life, nebo co to bylo. Protože ty věci fungují komplexně. Je to všechno součást něčeho. Ani nevím, jestli jsem odpověděl, protože nevím ani, jaká byla otázka v tuto chvíli. Já jsem chtěl reagovat na to reduktariánství, které tady zaznělo. Podle mě to je jeden z největších omylů, s jakým se tady to hnutí vůbec mohlo setkat. Protože pakliže ty říkáš, že cílem je, na tom se asi shodneme, aby na ubližování zvířatům bylo nahlíženo stejně jako na ubližování lidí, tak reduktariánství je asi stejná věc, jako kdybychom se všichni shodli, že znásilňovat nebo zabíjet lidi je špatný, ale to, že to občas uděláte, to nevadí. To je v pohodě. Je dobrý, že třeba to snížíte na půlku. A jsou tam další věci. Reduktariánství vůbec nerozumí principu jako zemědělství. Podívejte se na statistiky. To reduktariánství prostě a jednoduše nefunguje. Spotřeba živočišných produktů a masa prostě stoupá. Dneska se tady shodneme, že je to super, tofu v každém obchodě, vegan pizza v Lidlu fakci, zapadá paráda, tak koupíme tyho takovýhle sloupec. Ale ku podivu, příští rok, až vyjdou statistiky, tak masa bude, spotřeba zroste. A vy to, v tom pohledu na reduktoránství opomíte jednu věc, a to je povaha člověka. Co to je, že snížím spotřebu masa, nebo že jim maso málo, co to je? To je nic. To je jako když si dáme novoroční předsevzetí, příští rok budu dělat chyby. No, tak v únoru vlezete na hrazdu, uděláte jeden a v červnu už se na to ani nespomenete. Ale dělali jste chyby. Reduktariánství je stejný. Objektivně naprosto nefunkční koncept, statistiky hovoří jasně. Nikam to nevede, nemá to výsledky. Jediný, k čemu to vede, je ten opak. Že lidi mají pocit, že teda něco dělají pro ty zvířata, protože přece jednou za měsíc si nedají maso, nebo si dají menší porci masa, nebo si dají nějaký jiný maso. Stejný princip funguje v nějakým welfare, který tady zaznělo. Dneska, když se budete bavit člověkem, tak řekne, to je super, přece ty slepice se mají parádně, mají větší klece teďka, EU to schválilo, tak je to super. Běžte se tam někdy podívat, jak to vypadá. Běžte se podívat, jak vypadá takzvaný volný chov, ze kterého na internetu půlka těch reduktariánů a průmyslových aktivistů, což je vynikající slovo, Michale, to se mi moc líbilo. Jásá, tak se běžte podívat, jak to vypadá. Stejný počet slepic, možná větší, namačkanej v hale za úplně stejných podmínek. A to má být zlepšení. Rozhodně není zlepšení. To je jenom nějaký ukojení nějakého lidského pocitu, který ale fakticky pro ty zvířata neznamená vůbec nic. Ale chápu. Dobře se na to píšou granty, dobře se na to získá i peníze, dobře se na tom živí. To je jasné. Já bych chtěl říct jenom jednu věc, jakoby je veliká, veliká škoda toho, že tato debata, nebo většina těch debat se odehrávají v místech, jako jsou tahle. Jsme v umělém světě, všude samej beton, tady jsme čtyři zdi, židličky, pódium, svítí světýlka. Zkuste si představit, jak by ta debata vypadala, kdyby jsme byli třeba v porodně prasnic. Jakým jiným způsobem byste naslouchali, jakým jiným způsobem bychom mluvili my. Je spousta argumentů, věřím tomu, které bychom si vůbec nedovolili, aby zazněli, kdybychom byli v takovém prostředí. Nejsme schopni toho dosáhnout, jako u spousty věcí. Žijeme v uměle vytvořeném světě, kdy mezi tím, kdo jsem, a mezi reálným životem, je jakási
umělej svět vytvořený vědecko-technickým vývojem, nebo chcete-li to přesněji vědecko-technickým závojem, kam například já řadím i legislativu, řadím tam zákony. Tak jestli můžu reagovat, protože tady bylo toho spoustu řečeno, asi nejvíc mířeno na mě. Já musím říct, že já v sobě mám takového malinkého, velmi srdcařského vegana, kterému se ten proslov Pavla i Michala hrozně moc líbí. Tak se to hrozně dobře poslouchá a jako naplňuje to tu nejvyšší, nejhlubší touhu toho malého srdcařského vegana, kterého mám v sobě. Ale malého srdcařského vegana. Problém je v tom, že tento přístup selhává, když se na to podíváte opravdu z toho, jako oprostíte se od pohledu toho srdcařského vegana, podíváte se na to trošku z nadhledu, z toho celospolečenského hlediska. To, že Pavel říká, podívejte se, spotřeba masa nebo výroba masa neklesá a proto reduktariánství selhává, stejně tak já můžu říct, spotřeba masa neklesá a proto radikální hardcore a veganský aktivismus taky selhává. Jo? To si myslím, že asi není úplně dobrý měřák toho. Co je důležité? Snaha o to šířit veganství, ať už šířit veganství přes 100% vegany, nebo přes celkovou redukci té spotřeby, stejně směřuje k jednomu cíli, že se celospolečensky ta spotřeba zredukuje. Když uděláte 200% vegany, nebo uděláte 10-20% veganů, tak ten efekt je fakticky stejný na tu, řekněme, poptávku. Samozřejmě, že tam jsou v tom nějaké další faktory typu dotace do toho zemědělství, jo, nebo samozřejmě to nemůžeme úplně představovat tak, že každý jeden člověk s tou svou spotřebou má úplně přímý efekt na to, kolik zvířat na konci bude, nebo ve výsledku bude chováno a zabito, tak to úplně 100% nefunguje, ale v nějakém tom celospolečenském globálním měřítku to má ten efekt na tu spotřebu a vytváří to nějaký tlak ve výsledku. Jo, ale ta veganství směřuje k tomu, aby se v tom celospolečenském měřítku méně těch produktů nakupovalo. A jestli to udělá 10 lidí 20% redukcí nebo dva lidé 100% redukcí, z tohoto hlediska ten efekt je stejný. Skutečnost je taková, já jsem přesvědčen, že i většina z vás má nějakou podobnou osobní zkušenost. Že když oslovíte člověka, který žije v tom mainstreamu, má spoustu svých každodenních starostí, náročnou práci, 8 hodin denně, k tomu nějaký osobní život, osobní problémy a tak dále, nezbývá tam moc času na nějakou radikální přeměnu sebe sama. Když za ním přijdete a řeknete mu všechny argumenty, ukážete mu všechny ty záběry a fakta o tom, jak se ze zvířaty zachází a řekněte, ta cesta je, že teď 100% změníte váš jídelníček. To je jediná etická a morální cesta, všechno ostatní znamená, že jste budete dále nájemní vrah. Já to trošku přeháním, mířím to do toho absurdna, ale jenom abych dokázal, že prostě tenhle člověk, tenhle normální běžný člen toho mainstreamu se v takovém případě okamžitě zablokuje. Je to standardní přirozená psychologická reakce toho člověka, protože je to něco, co on v tom daném okamžiku prostě psychicky, mentálně nezvládá a nedá. Proto tam nastoupí ten blok. A projeví se to různým způsobem. Někteří lidé začnou si vymýšlet nejrůznější stupidní pseudoargumenty, někteří přiznají na rovinu, jo, máš pravdu, ale já na to nemám. To znamená, z tohohle hlediska jsem přesvědčen, a je k tomu spoustu psychologických studií, které to dokazují, že lidé jsou mnohem přístupnější na nějakou message, která nechce po nich okamžitě hned tu 100% přeměnu. A že tento typ aktivismu může ve výsledku vést k větší celkové redukci spotřeby živočišných produktů, než ten hardcore přístup teď vegan 100% nebo vůbec.
Jo? A když se tedy vrátíme k tomu příměru s tím znásilňováním, že znásilňovat trošku vlastně by někdo mohl říct, že je OK a tak dále, a to, co hrozně dobře zní tomu malému veganskému srdci ve mně, ale ve výsledku, o co nám jde víc, aby jsme mluvili co nejvíce podle svého malého veganského srdce, anebo o to, aby jsme měli co nejlepší a co největší efekt na tu celospolečenskou spotřebu a na to, jak se bude celospolečensky s těmi zvířaty zacházet. Pro mě osobně ta volba je jednoznačně to druhé. V tom případě máme problém ve slově redukcionalismus nebo reduktariánství, protože cíl reduktariánství není dojít k veganství. A ty tady demagogicky říkáš, že veganský aktivismus znamená, že musíte teď hned to dělat 100%. To není pravda, to tady nedělá nikdo z nás. Spousta lidí mě tady sleduje, bylo na mých přednáškách a tak dál. Nikdy jsem neřekl, musíte hned teď něco udělat. Veganství znamená, že je to propagace veganství neznamená, že to musí být hned, ale cíl je tam jasný, je to osvobození zvířat. Reduktariánství nemá žádný cíl, budu jíst méně masa, to znamená, nemusíme omezovat, nemusíme zlepšovat podmínky zvířat, proč by se to dělali, protože to maso potřebujeme. To znamená, argument, že 20 lidí sníží o 10% nebo 2 lidi o 100% bude mít stejný efekt, není pravda, protože všichni ty lidi mají naprosto jiný cíl. Veganství má jasný cíl, osvobození zvířat. Kdežto reduktarián chce jíst masa, protože se cítí dobře nebo nevím proč, ale ten efekt to nikdy mít nebude. Často se kreslí paralela třeba s hnutím za osvobození lidí. Tak, mě to blbne, víc trošku. A je to podobný, tak budeme využívat méně otrocký práce, budeme využívat víc traktory. Ale otroky přece potřebujeme, protože na těch plantážích a tak dále to jinak nejde, versus hnutí za osvobození otroků, zlepšování podmínek a postupný úplný zrušení otroctví. To znamená, porovnáváš úplně neporovnatelnou věc. No, já myslím, že nikdo z nás si nemyslí, že naším cílem je reduktariánství. Jo. To jsme se tady trošku, působí to tak, ale myslím si, že reduktariánství možná považujeme za jakoby cestu, ale rozhodně ne cíl. Jo. Teďka otázka, jestli ta cesta skutečně vede k cíli, nebo jestli je to jenom falešná iluze toho, že ty lidi něco dělají. To by asi chtělo hodně jakoby nějaký, nevím, jestli je výzkum, já ho nemám, neznám, jestli jo, tak by mě to zajímalo, ale přijde mi, že jako lidi, kteří jsou reduktoriáni, tak u toho určitě nesmíme nechat, ale přijde mi, jako, že to je jako vynikající materiál, se kterým pracovat. Lidi, kteří se stanou vegany, tak jako někdo z nich, někteří jsou jakože prostě najednou prozřou prostě, ale většina těch lidí jakoby projde několik kroků napřed, jo, a třeba 10, nebo já určitě jsem jako byl prostě 10 let vegetarián, nebo 15, nebo tohle, a pak jsem teprve jako byl ready na další jako nějaký informace, a těch informací bylo několik po sobě, jakože jednak, že prostě nějaký takový potraviny vůbec existují, potom teda, že jakoby něco je špatně třeba v mléčném průmyslu a tak dále. Je to, že jakoby jsou ty možnosti, jo, aby byly jakoby možnosti. Ty lidi, co chodí, prostě jsou, jako nejsou deklarovaní vegani, ale chodí z práce na obědy do Loving Hutu místo něčeho jiného, tak každým tím jídlem jakoby nepřispívali k problému, ale přispívají k řešení. Otázka je, jestli jako, jak moc si to v sobě nesou, jo. Ale oni si to v sobě třeba nenesou nějak výrazně, ale je to potom prostě za další 3 roky, už jako vědí, že vlastně přece už jako 5 let prostě vlastně jakoby mají jako možnost být na straně řešení, a ne na straně problému. Je to schůdná věc. My jsme vlastně změnili způsob aktivismu, že jsme promítali ty pozemštěny, který tady někdo zmínil. Marek tam s tím promítáním stal každý týden. A pak se ukázalo i podle teorie jakoby nějakých minoritních skupin, nebo jak se to jmenuje, že když prostě jste minoritní skupina, chcete nějak ovlivnit tu většinovou veřejnost, tak právě nesmíte mít přehnaný nároky. Jo. Že, jako my sice víme, jak je to správně, že prostě je to jako otrokářství, je tohleto a že to je holokaust, ale když to řekneme jako té veřejnosti, tak oni se fakt zablokují a přestanou to brát vážně, protože je to na ně jakoby moc velký sousto. A jak jsi říkal, jak prostě ty statistiky, ta data, tak právě jakoby docela jakoby faktická analýza toho působení ukazuje, že jakoby ty lidi jako po moc velkých kusech nedostaneš nikam, že po těch malých kusech je spíš jakoby, že to
tady jenom po malých kusech. Jo. I Baluch to, že ho zpracoval velice, že prostě tou salámovou metodou jakoby se ta společnost jako taková posune. A jako když na ně prostě zařvem, prostě je to holokaust, tak tím jako toho nedosáhnem. Teďka jsem se zamotal. No, sorry, neudržel jsem myšlenku. Dětka říkala, že máš pádné argumenty. Pádné argumenty. Tohle je těžká otázka, tak která tady padla, protože kdybychom znali odpověď, tak už se všichni soustředíme na stejnou cestu a už v tom cíli možná dávno jsme, ale my to nevíme. My to podle mýho nevíme nikdo z nás, co je ta nejlepší cesta reduktariánství. Reduktariánství jako cesta ano, jako cíl ne, to už tady v podstatě řekl Sýsa. A co k tomu víc dodat, no? Já bych možná... Zůstaň chvilku zamotané ještě. Tak jo, já začnu tím, že, aby to trošičku jakoby uklidnil, Pavla znám hromadu let, mám ho rád, Marka znám hromadu let, mám ho rád, i když s ním nesouhlasím, takřka ani pozdrav. V každém případě si pořád ještě pamatuju, když jsme měli setkání oházet, všichni žrali, prostě žrali, hrali se po dortech, v té době to byla vzácnost a Marek byl snad jediný člověk, kterou se mnou do rána seděl v kuchyni a mluvili jsme o zvířatech. To říkám, aby to nebyla v co bude pokračovat, nebyla cítit žádná osobní záž, aby to zaznělo i veřejně, přes to, co říkám o obrazu neboli obráncích některých zvířat. Takže nejprve, mávat statickými daty je k ničemu. Já myslím, že už konec konců, ale jo, vzpomene jsem si. Mark Twain kdysi prohlásil, že statistika je věda, která říká, že pokud můj soused měl k obědu kuře a já nic, tak jsme měli každý kuřete půl. Děsivá představa pro vegana, ale prostě je to tak. Pak bych ti chtěl poděkovat za to, jak jsi tady krásně přehrál diskuzi mezi Francionem a Baluchem. Nějak jsem v tom neslyšel nic jiného, prostě jakoby jenom prostě přetlumočení toho. Bylo v tom i něco jiného, ani moc ne, že jo. Tak to bych takřka se jako netvrdil, že to bylo jenom tohleto. No mně to tak přišlo, že to tak lítalo mezi nima. Dobře. A o čem jsme se... Jo, rozmutej se. Jo, já jsem... To, čím si mě rozmutal, tak to bylo to, jak jsi mluvil o tom, že ta společnost je jako taková... Jako taková divná, řekněme si na rovinu, že současná společnost je prostě pouzavíraná do virtuálních bublin, nikdo nic nedělá, ta společnost je divná. Jo. A lidi jsou líní, nechodí na akce a tak dále. A na jednu stranu je to blbý, na druhou stranu je to realita, ve které jako jsme. Takovýhle lidi prostě máme a teďka co s nima? Jo. Bylo by jako lepší, kdyby byli všichni lidi jako Michal a chodili vysvobozovat zvířata prostě. To by bylo nejlepší, ale oni takový nejsou. Oni čumějí na televizi a ládujou se prostě nějakým popcornem. Já bych sám chtěl být jako víc jako Michal, jo. Ale jsem prostě línej trouba, který sedí u televize a láduje se popcornem. A jako ne všichni jsou, měli by všichni být takový hrdinové, jako jste pro mě, vy všichni tady, jo. Taky vás mám všechny rád, i když se na něčem neschodneme. Ale lidi jsou prostě lemplové a paka a teďka co s tím, jako teďka jak na ně, nebo jako víš co, je to prostě realita, kterou bychom podle mě měli fakt jako přijmout a jako zatím si stojím, že když po lidech jako budeme chtít moc, tak prostě neudělají nic, zatímco když po nich budeme chtít málo, tak udělají něco a pak jako znova a znova, jo. Ne, že bychom po nich chtěli málo, protože nám to stačí, ale protože v jednu chvíli jako můžeme chtít jenom něco. A taky se mi hrozně líbilo, jak jsi jako říkal, když bychom se takhle bavili v porodně prasnic, tak by ta debata asi působila dost bizarně. A byla by jiná možná, to je asi pravda. To bylo dobrý, jako obrátit pozornost jakoby k oběti a nesmíme na ně zapomínat, je to to, ale zároveň je důležitý myslet na ty agresory, protože jako obojí musí být ve středu našeho zájmu. Je potřeba pomáhat obětem,
zachraňovat je, prostě o ty jde především, samozřejmě, je potřeba přestat, aby nebyly obětmi a tak dále. A zároveň je ale potřeba něco udělat s těmi agresory, aby přestali být agresory. Jako, to jsou, myslím, jako obě věci, že když přestanou agresoři být agresory, tak přestanou být oběti. Samozřejmě to, jako, to co udělat dnes, tak jako neuděláme jako ze všech agresorů, neagresory. A, takže je jako nezbytný pomáhat těm obětem, to je jasný. Ale zároveň je potřeba podle mě jako něco udělat s těma agresorama, aby nebyli agresoři. A teďka jak na to, když ty lidi jsou takový lemplové, no? Což je jako složitá věc, že jo? A myslím si, že je na to potřeba všechno v podstatě, jo? Že je na to potřeba jako hrdina typu Michala, který je, může být ideálem prostě nejenom, že jakoby opravdu si zachránil stovky životů, tak zároveň je to ideál, který jako někoho zvedne ze židle, tyjo, tady jsou lidi, kteří chodí prostě jako zachraňovat životy, tak já bych mohl jako doprčit aspoň jako jít na nějaký protest nebo něco prostě, nebo podepsat nějakou něco, jako udělat aspoň něco, jako jo, i když se prostě, že to může být motivační, jo. A pak ty ale lidi, co jsou více jako lemplové, tak by taky měli mít nějakou možnost jako nějak něčím přispět, něčím, co dokážou. No, jo. A já mám pocit, že trošku jako vám to přijde jako blbý, jako myslet si, že ty, co udělali fakt jako málo, že to je směšný a že to nikam nevede, ale co, jako je, není lepší, když někdo udělá aspoň málo, než aby se na to úplně vyprdnul a neudělal vůbec nic, jako víš co. Ale tady to nikdo ani něco podobného nechce. Jakoby. Já především, přestože bývám často obviněný z mizantropie a z pohrdání s lidma a z antinatalismu, tak nejsem ani jedno z toho. Nemyslím si, že všichni lidé jsou lemplové a teď nevím, co si říkal to druhý. Paka. Myslím spíš, že jde o to, že si dostatečně neuvědomujeme tu situaci, ve které ta zvířata jsou a neuvědomujeme si právě proto, že mezi nás, mezi ten reálný svět je vrořen ten umělej. Pokud podporujeme společnost, která vytváří ty problémy, jak si můžeme myslet, že se něčeho dosáhne? Marku, ale teďka už jsem, já vím, že ty se schytal mikrofonu. A... Taky. Jo, já myslím, že to je dobrý postřeh. Ti lidi si neuvědomují tu závažnost toho problému. Problém je v tom, že oni si to nechtí uvědomit, ale část jejich osobnosti si to nechce uvědomit a jsou tam jako velmi sofistikované psychologické mechanismy, které jim brání v tom, aby si to uvědomili a které jsou natolik silné, že ani veškeré argumenty, veškerá videa, veškeré zbraně, co my můžeme použít, tak přes ty psychologické bariéry neprojdou, protože ty lidi nejsou připravený v tom momentě, v tom místě a čase, ve kterém se nachází, tu změnu udělat. Nemají na to mentálně, psychicky, nezvládnou to. Jo? A to je ta moje odpověď prostě na to, co říká Michal. My si samozřejmě musíme uvědomit tu škálu, tu intenzitu toho utrpení a toho problému, ale nesmíme zároveň ztrácet jako schopnost vnímat realitu té společnosti, ve které žijeme a co reálně, kam se ta společnost reálně může pohnout. A ještě se vrátím... Je odpověď na něco úplně jiného, teda, ale dobře. Nemyslím se, a můžeme klidně poté pokračovat. Ještě mně přišlo dobré se krátce vyjádřit k tomu, co říkal Pavel, kdy jsem tedy pochopil, že Pavel souhlasí s tím zdůrazňovat lidem, že při té cestě veganství nemusí to být ze dne na den, může to jít přes drobné krůčky, ale že je třeba vždy jednoznačně říci a vlastně přiznat, co je ten cíl, nebo uvést jednoznačně, že ten cíl je veganství. Pochopil jsem to správně. Jo. Tak v tom se asi lišíme s Pavlem, kdy Pavel má pocit, že je důležité vždycky zdůrazňovat, že tím cílem je veganství, kdežto já si myslím, že to důležité zas tak důležité není. A že naopak, může to vytvořit, posílit tu bariéru, která v tom člověku je. A ve výsledku moje zkušenost je, a zamyslete se asi nad tím všichni z nějakého vlastního vnímání a vlastní zkušenosti, kterou máte, jestli si myslíte, že je jednodušší přesvědčit člověka, aby se stal veganem v momentě, kdy jeho strava je téměř 100% živočišná, versus člověka v momentě, kdy jeho strava je prostě z 50% už veganská. I když v tom momentě si třeba myslí, že je to tak v pořádku,
Ale jestli si opravdu myslíte, že toho člověka, který už ty veganské produkty zná, do těch restaurací chodí, ví, že se z toho dá v pořádku najíst, jestli je jednodušší přesvědčit jeho, anebo přesvědčit toho člověka, který ty produkty nezná a žije fakticky jen živočišně. A to je jeden z důvodů, jeden z argumentů pro mě, proč si myslím, že i ta cesta přes to reduktariánství je cesta, která je cestou správným směrem, že není nutné vždycky za každých okolností hned na začátku říkat a vždy uvádět, že tím cílem je veganství, že prostě je možný pracovat jaksi s tím časem a s tím vývojem. A stejnou zkušenost třeba osobně já mám a stejný názor ohledně toho, jaký vliv mají aktivity směřující třeba ke zlepšení podmínek zvířat v těch velkochovech. A moje zkušenost je, že člověka, kterého přesvědčím, že by měly být lepší podmínky zvířat, tak ten člověk je dále, který už je o tom přesvědčen, tak toho snadněji přesvědčím o tom, že veganství je správná věc, než člověka, který o tom přesvědčený vůbec není, že by se vůbec ty podmínky měly zlepšovat. A vlastně i podobnou zkušenost já jsem si udělal třeba v rámci té kampaně na zákaz kožešinových farem a v rámci lobování, v rámci komunikace s mnoha politiky, poslanci, kdy mnoho z těch lidí, kteří byli oporou, tou největší oporou té legislativní cesty toho zákona, jejich první krok, jako první přístup byl, že měli hrozný strach, aby se nepotkali s nějakým radikálem. A kdybych na ně ze začátku přišel z veganství, tak se mnou nekomunikují a nejednají. Ale poté, co jsme spolu už nějakou dobu, nějakých pár měsíců byli v pravidelném kontaktu, oni mě poznávali víc a víc, tak pak najednou už nebyl problém pochopit, co je veganství, kam směřuje a že dává nějaký smysl. Takže v tomhle duchu bych na to zareagoval. No a to bude zásadní rozdíl mezi náma, protože já si nemyslím, že lidi jsou blbci a musím nějak obelhávat a jít na ně nějak strategicky a po krůčkách. A taky, když ty kladeš retorickou otázku, jak to teda, že ty lidi na to nepřistupují, že tam jsou nějaký psychický bloky, tak jsou možná proto, že se o tom nedozvědí, protože organizace, jako je Obraz, kterou tady reprezentuješ, tak její představitel si sedne v televizi a řekne, ne, my nemáme nic proti oblečením z kůže. Zvířata chovaný na kůži, to je v pohodě. My bojujeme proti kožešinám. No tak pak logicky, když takhle jako zpracováváte lidi, když jim říkáte tohle, chovat zvířata na kůži je v pohodě, to nám nevadí, tak není divu, že jim to nevadí. Já si nemyslím, že jsou lidi kreténi, nebo paka, nebo jak to tady zaznělo, nemyslím si, že to jsou blbci, na který musím sofistikovaně psychologicky manipulovat. Já mám skvělé zkušenosti s tím, když lidem řeknu věci na rovinu. To, že to lidi neposlouchají, s tím vůbec nesouhlasím, to bych tady neseděl já a myslím, že by tady neseděli 2/3 těch lidí, kteří sedí před náma. Protože takhle jsme se k tomu dostali my. Já jsem se dostal k těm informacím na rovinu, ty lidi mi to vysvětlili, já jsem řekl OK. Třeba já jsem ten krok udělal ze dne na den, ne, každý ho musí udělat, ale jít na to, hele, tak možná kožešiny, ale kůže je v pohodě. A pak za rok přijít, hele, tak kůže, ale maso je v pohodě. Teď z těch lidí děláte blbce. A já se nedivím, že mám to, že jako jsi takhle skeptický, když se snažíš lidí dělat blbce, tak možná nejvíc, co je odrazuje od toho, aby tě poslouchali, je to, že vidí, že z nich děláš pitomce. A nepřistupuješ k ním jako rovný s rovným. Jako když tady zaznívá, no my jsme ty osvícený, my jsme ty dobrý, my to chápem, ale ty lidi jsou paká, nic neudělají, tak já jim to radši budu dávkovat po kapkách. To. Tak já teda, ale... Přichází můj moment. Já, a tady jsem byl napaden, takže Marko, já si... Já teď já. Tohle bylo nádherný celý. Já se musím přiznat, že jsem to poslouchala a měla jsem taky jste to poslouchali se mnou, ale já jsem celou dobu se strašně radovala. Uvědomila jsem si, jak jsem hrozně vděčná za to, že tady mám fakt lidi, kteří sledují leta z dálky a mám je tady na 3 metrech čtverečných pódia a vidím je live a všecko tohle slyším a poslouchala bych je až do 3 do rána. Nechala bych je tady, takhle bych je poslouchala. Ale a pak jsem se dívala na hodinky a uvědomila jsem si, že za 5 minut je čas, kdy jsem si říkala, že pak vám nechám vašich 15 minut diskuze. Takže mě je to hrozně líto. Ale zároveň jsme se dostali do momentu, mně se líbilo, jak někteří pánové už s tím začali. Ten jsem si nachystala, přesně jak to teď Pavel vygradoval, tak jsem si nachystala takovou speciální otázku. Teď řekněte každý, čeho si na tom druhém vážíte. A
A zároveň samozřejmě i v čem s ním nesouhlasíte. Protože jste si všimli, že spolu nesouhlasí a my jsme od začátku, když jsme to dali dohromady, věděli, že dáváme k sobě lidi, kteří spolu takhle zásadně nesouhlasí. Organizátoři na to byli zvědaví, já jsem se bála. Ale my jsme chtěli ukázat lidem, že si můžou vybrat. Právě, že si můžou vybrat, s kým se budou identifikovat a který přístup jim sedí víc a komu víc věří a něco z toho si vzít pro sebe. Takže to je úplně v pořádku. Tohle nemá dopadnout tak, že se všichni zhodnou a odejdou odsud jako jedno těleso a zrodí se velké české veganské hnutí revoluční. To bych se dostala do Wikipedie potom. Takže já přestanu si dělat legraci. Já bych se chtěla pak stručně dostat, protože mě opravdu zajímá, jestli děláte věci ze dne na den, protože to ani jinak nejde, anebo jestli vaše jednání v rámci aktivismu veganského zapadá do nějaké vaší dlouhodobé koncepce časové a jestli máte nějakou představu, pokud se to bude ideálně vyvíjet a nepřijde kolaps, jak by to mělo podle vás dopadnout. Takže já se chci k té budoucnosti dostat, chci se dostat k tomu, co byste doporučili lidem, aby mohli dělat, když nechcou sedět na zadečcích. Ale kdybyste chtěli odpovědět na moji otázku, čeho si vážíte na těch lidech, co tady sedí, i když s nimi v tom a v tom a v tom zásadně se prostě momentálně nezhodnete, tak bych taky byla ráda. Takže se můžete chopit něčeho, o čem jsem teď mluvila. Otřetí mikrofon. A můžeš. Ne, Pavel se vydýchá a pak už to... Tak já, pardon, teda já si dovolím přece jenom se ještě velmi stručně vrátit k tomu, co říkal Pavel, protože uvést dvě věci na pravou míru, jo, tomu se říká faktická poznámka v nás lidech, kteří jsme již zblblí politikou, ale jenom velmi stručně. Zaprvé neřekl jsem, že lidé jsou pitomci, ani že jsou blbí. Myslím si, že i velmi inteligentní člověk má v sobě nějaké psychologické obranné mechanismy, které vytvářejí blok vůči nějakým informacím, které v tu chvíli třeba nejsou schopni úplně zpracovat. Myslím si, že to s inteligencí vůbec nesouvisí. Takže to zaprvé neřekl jsem vůbec nic o tom, že lidé jsou blbí. Za druhé neříkal jsem nic o tom, že zabíjet zvířata na kůži je v pořádku, jenom jsem říkal, že existuje rozdíl mezi tím zabíjet na kožešiny versus zabíjet pro maso a obživu. Což je něco, což chápu, že veganskému uchu nezní příliš dobře. A chci k tomu jenom říct, že to byl předpoklad toho, aby se ten zákaz kožešinových farem mohl vůbec prosadit. Bez toho to nešlo, takže každý si může sám jaksi pro sebe rozhodnout, zda by mi bylo milejší, aby tady ty kožešinové farmy zůstaly a my jsme měli hardcore veganskou rétoriku, nebo holt jsme řekli takové věci a ty kožešinové farmy tady a konec konců i v jiných zemích, kde se to podařilo, byly zrušeny. A ještě k tomu poslední stručnou věc, to, že říkám, že je mezi něčím rozdíl, neznamená, že to druhé považuji za správné. To prostě vůbec ne. Můžu říct, že je rozdíl mezi tím, když třeba se přesunu do trestního práva, zavraždit v afektu versus zavraždit plánovaně, tak to neznamená, že ta vražda v afektu je v pořádku. Takže to velmi stručně. A jestli chce někdo ještě reagovat nebo k tomu, co bylo řečeno teď, nebo možná předám slovo někomu jinému, abych si... Tak budu pokračovat rovnou. Tak čeho si tady na svých spolupanelistech vážím? Tak, možná začnu Michalem Kolesárem, tam je to takové poměrně komplikované. Já musím říct, že osobně tvé aktivity směřující k záchraně zvířat jsou mi osobně velmi sympatické. A to je jednoznačně to, že si sám svým přičiněním prostě dal dobrý domov nějakým 500 zvířat. To je určitě velký krok, který si zaslouží ocenění. Z čeho jsem naopak velmi rozpačitý, třeba dnes v té přednášce ty poznámky, které směřovaly, jak si pozitivně hodnotili násilí, jak vůči lidem, no především vůči lidem, ty poznámky o zavražděné
vivisektorce, byť doufám, že byly z legrace míněny, tak stejně to nebylo něco, s čím bych se dokázal nějakým způsobem smířit. To je něco, co jak z etického hlediska, tak z čistě pragmatického hlediska musím zcela odmítnout. Na Pavlovi si samozřejmě také velmi vážím jeho dlouholetého veganského aktivismu. Určitě spousta aktivit, které dělá, jsou dobré, vedou k tomu, že se lidé dozví o tom, o těch důvodech pro veganství, o tom, co se hrozného děje se zvířaty, jak snadné je začít seznámit se s alternativami a směřovat tomu veganství, to je jednoznačně velmi pozitivní. A na Vraťce a Sísovi toho najdu spoustu pozitivního, asi se mi nikdo nebude divit, protože jsme tady celkem, myslím, v poměrně dobré shodě, takže možná nechám ty pozitivní aspekty říci někomu jinému. Říkám, si Silvestr i Vraťka jsme na jedné vlně, takže tam si myslím, že nikdo neočekává, že bych jejich kvality nedokázal ohodnotit a ocenit. Tak pokud by náhodou neřekl nikdo nic konkrétního, tak já pak něco vymyslím. Tak, první otázka byla na další směřování, pokud se nemýlím, ať to nezamluvíme úplně. Za 269, asi bych ráda, aby se to pohnulo zase o další krok dál, aby jsme trošku více soustředili na ty místa, kde se ty zvěrstva lidstva dějou. A směřovali tu pozornost tam trošku víc, ať ty lidi prostě, ať už to nejsou jenom pouliční akce. Ale úplně přesný plán, jak by to mělo probíhat a co všechno by mělo být okolo, přiznávám, že nemáme. Takže asi k tomu momentálně nic víc neřeknu. A k ostatním, ke všem za prvý jedno velký děkuju, protože vlastně každý z vás, co tady sedíte, jste mě někam hodně posunul. Znám vaší práci všech, co tady sedíte a i spousty dalších lidí, možná 10 let a vlastně v té době, kdy jsem se vyvíjela, ať už z včeliravce na vegetariána nebo z vegetariána na vegana, tak prostě vaše myšlenky byly ty, které mě posouvaly dál. Informace od vás byly ty, které mě naučily zase něco nového. A dá se to směřovat na každýho, není tady nikdo prostě, u koho by to bylo jinak. Samozřejmě můžou být nějaký neschody a tak, ale prostě za to všechno, co děláte, tak velký klobouk dolů. Jo, tak já si taky jako na jedno velký díky, všechny vás miluju za to, co děláte. A kdybych měl jako vytknout, co byste dělat neměli, tak nevím, no. To se neříká příjemně. Na čem vidím jakoby věci, které můžou být. No, já jsem si... Já nevím, jestli je to... Tyjo, se neumím vymáčknout. Já jsem si vzpomněl před chvílí na takovou anekdotu z Indie, jakože proč Angličani vlastně vůbec jednali s Gandhím, tak oni vlastně ho vzali, to bylo jako, mi to připomnělo, jak říkal ten Marek, no, že oni tam měli nějakýho revolucionáře, který by se za sebou měl 10 000 lidí ve zbrani, tak oni se pak radši jako anglická samospráva dohodla s Gandhím, který byl jako umírněný křídlo a předali jim tu samosprávu, protože by jinak byla občanská válka. Možná nevím, jak moc se to na nás odpovídá, ale myslím si, že je to ukázka synergie, jak prostě, že jsou různý jakoby přístupy a že se vlastně můžou mít tendenci jakoby podporovat, jo, že jakoby, nevím, no, to je, taky tady zaznělo, že jakoby ta moc je jakoby perverzní vlastně a že jako kolaborovat s tím státem jako je jako vlastně, že celý ten systém jako je špatně, jo. No, od tebe. A já myslím, že to je jako na jednu stranu pravda. Jakože ta jo, státní zřízení a tohle a monopol na násilí. A teďka otázka ale jako jestli to je něco, co je možný změnit, nebo jestli jako jenom prostě si říct, jo, dobře, tak prostě takhle. Je to jako na pytel, ale co s tím, jo. A nevím. Odpověď neznám. Tak
Myslím si, že jo, že vlastně tady tahle diskuze vznikla podle mě jako inspirovaná debatou, která se rozpoutala u Michalova článku o tom, že jakoby ty legislativní ty, že to je jako takový šidítko. A já ti nevím, no, protože je to, jako bylo by lepší, kdyby se lidi obešli bez států, ale možná, že neobejdou, prostě, že jsou mezi nimi agresoři. Jako otázka veliká, jestli prostě, když by státy nebyly, jestli by ty lidi se naučili sami mezi sebou jako fungovat v pohodě, anebo jestli ne. No. A já tu odpověď neznám, kdybych ji znal, tak bych byl slavný filozof. Ale jsem spíš skeptický a obávám se, že jako ač nerad, jako, tak, takže jako některý lidi jsou tak zlí, že na ně jako musí nějaká moc bejt. A pokud jako nějaká centralizovaná moc je jako legitimní, nebo jako prostě je, no, tak já si myslím, že je lepší spíš jako využít a zapojit jí do toho řešení a naučit jí, aby nebyla tak destruktivní. Ale ona jako z principu destruktivní je, ale otázka je, jestli teda je možný předělat civilizaci, do jaký míry je možný předělat civilizaci, předělat lidstvo, tak aby nebyli šimpanzi, ale aby byli bonobové. Já nevím, no, jestli to jde, jestli jsme spíš bonobové, nebo jestli jsme spíš šimpanzi, jako ono jak kdo, jo. Nevím. Tak co ještě komu, ještě někomu něco vytknu. No hele, mě taky, já jsem taky bonobo, ale co s těma šimpanzema, že jo? Jako, já si myslím, že jsme možná všichni bonobové tady, jo. Akorát, že bohužel existují i šimpanzi a teďka, jestli je dokážeme naučit, anebo jestli je jakoby naučit být lepší, jako nejde. A pak je potřeba jako akceptovat to, že prostě fakt jsou některý jedinci zlí a musí se nějak jako regulovat. A potom je, jako nevím, no. Je to jako filozofický problém jako obří. Já na něj jako Síso, já ti do toho skočím, aby jsem tě odcyklil. Protože Jitka chtěla jenom, aby se dostalo i na publikum. Tak odpovím já. Myslím, že tahat to do roviny osobních sporů není na místě, jako všichni stejně tady spolupracujeme, takže není potřeba tady někomu pochlebovat anebo mu něco vytýkat, páč nejsem jako učitel na základce, abych někoho tady tahal za uši. Pokud se lidi chtějí zapojit, a bylo by to super, když už stojí tady, jako sedějí tady na debatě a poslouchají nás, tak pokud to už neudělali, protože nevědí jak, nebo jim to přijde těžký a tak dále, tak je tady celá řada organizací, 3 představitelé, že organizací tady sedí, je tady minimálně 5násobek jako dalších, tak to nejlepší, co může udělat. Co, člověk? To zhasnutí bylo lepší, bylo mě líp slyšet, hele. Co člověk může udělat, je vybrat si tu organizaci, která se mu jeví, jako, že to dělá dobře, a nějakým způsobem jí oslovit a určitě se pro něj nějaké možnost zapojení jako najde. To je odpověď na ty tvý otázky. A teď už ti to zase dám, nebo ještě Michal má mluvit vlastně. Já bych asi řekl jakoby za prvé jednu věc. Jak Silvestr, tak Marek oba dva mě tlumočí takovým způsobem, že když řeknu pejsek, je z toho rejsek. To je jenom jako vždycky, když vysvětlují prostě, co jsem řekl, tak je to něco úplně mimo mísu. Chtěl bych říct jenom jedno, jako já mám jedna jediná otázka, kterou si kladu, nebo jedna z velkých otázek, kterou si kladu, je tahleta. Podporovat společnost, která působí ty problémy a která vytváří to prostředí, podporovat tuto společnost znamená tu společnost posilovat. Pokud ji budu posilovat vašima aktivitami, například, ale i svobodou zvířat, jako to je jako fakt fuk, jste průmysloví aktivisti všichni v jednom. Jo? Skutečně, co se stane? Ta společnost bude stále silnější a silnější. To je jedna věc. Druhá věc. Člověk obecně jako tvor není destruktivní. Destruktivní je ta civilizace nebo kultura, používám to pro nedostatek jiného slova, které mi napadá, která nás teďka, v které jsme my a které my jsme součástí a jsme s ní, jak v břiše velryby v ní sedíme.
tahle ta je destruktivní. Je tu spousta jiných, a byla tu v dějinách spousta jiných kultur, jiných civilizací, které nebyly tak destruktivní, které se nehnaly jenom za ziskem, aby víc dostali, než dají, které netoužily vytvářet nadprodukci, které nehleděly na sebe jako na vládce všeho. I od nich se můžeme učit. Já pouze polemizuji, a v podstatě ne polemizuji, já i odmítám a distancuji se od těch aktivit, které posilují společnost a posilují ten systém, jehož jsem sám součástí, jako by byl v břiše té ryby, popisu znova, protože ta působí ty problémy, proti kterým stojím. Mně to přijde velmi nepragmatické. Tak já si myslím, že to není břichové ryby. Já si myslím, že ta společnost není jako externí, ale že ji vytváří právě ty lidi. Jo. A proto je tak destruktivní, protože ty lidi jsou destruktivní, protože ta společnost a ta kultura je vytvořená lidmi. Jo. Námi lidmi. A ještě se fašizuje v současné době prostě a vypadá to, že to bude čím dál horší a že možná bude nějaká brutální válka a že jako klimatický rozvrat a tohle. No, tak jejich hromada, ta, co máme kolem sebe, je dominantní, se převálcovala ty ostatní a teďka tady je. A jako, jo, kdyby byla jiná, tak já bych byl šťastný, kdyby byla míru milovnější. Ale to, co je tady teďka a tady, jak je, na tom si myslím, že se taky shodneme všichni, jo? Že prostě ta civilizace je prostě fakt příšerná a měla by být lepší. Jo? A teďka, a ty říkáš, že vlastně, jako na ní jako lámeš hůl, že prostě ten systém je jakoby prohnilej, jestli to chápu dobře, že prostě se s ním vlastně nemá diskutovat, stejně jako s policajtama se nemluví, jo, a že prostě, že jakoby používat zákony vlastně je jako nemorální, protože celý ten systém, ta kultura je jakoby, já nevím, že to je prostě zlo, zjednodušeně. Tak já to jako nechápu, no. Jo, možná, že jsem tě jenom jako nepochopil dobře, ale přijde mi, že jakoby, nebo tak proč je podle tebe teda špatně jakoby snažit se, aby ty zákony, které jakoby existují a tu společnost regulují, tak byly vstřícnější, jako, že to jako legitimizuje tu civilizaci a ten systém, ne? Nebo to chápu špatně teda? Posiluje, to je něco jiného. Posiluje. Posiluje to ten systém, posiluje to tu společnost, která vytváří ty problémy. Ta je stále silnější a silnější a ta síla se do ní cpe a potom má na nás čím dál větší vliv. A my žijeme v prostředí, které nás obklopuje a který je tím vytvořený. A my slábneme a ztrácíme vlastní sílu a najednou zjistíme, že jsme jako půda jako země, která nemá žádnou sílu, která není schopná, aby na ní něco vyrostlo bez pesticidů a umělého hnojení. A to už nevadí. Prý, Pavel furt na mě takhle, skoč do toho. Já se omlouvám, mně to přijde neslušný, když nedokončíte myšlenku, vám do toho skákat, ale to je taková ta dlouhá anarchodebata, která je pro mě vlastně ve dvou různých dimenzích. A vy se vždycky řeknete to svoje a pak se řeknete to svoje, ale vy se v životě nedostanete na stejnou platformu, to znamená, že to opravdu nevyřešíte, pánové. Moc se omlouvám, pak možná můžete, až pojedete vlakem domů. A já bych chtěla vám nechat, teoreticky končíme za 2 minuty, ale já si myslím, že si prakticky můžeme počít třeba 10 minut z přestávky, 15 minut z přestávky. Tak těch 15 minut... Jsem si říkala, že vás 100% muselo napadat spousta věcí. Prosím, nestyďte se, ať si pak doma neříkáte, že jste se měli zeptat a položte otázku. Máte nějaké zahraniční vzory nebo organizace, které jsou zahraniční a od nich vykopíjujete nebo se snažíte převzít nějaké vzory? Tak já musím opakovat, jestli máte nějaké vzory zahraniční, ať už asi jedince nebo organizace, inspirovali jste se někým, něčím, někdo? Já ne. Tak určitě ano, těch organizací je víc. Poměrně značně mě inspirovalo rakouské VGT, Freie Gegentierfabriken.
A co se týče toho přístupu k veganství, respektive prosazování té cesty přes celkovou redukci živočišných produktů, tak mě poslední dobou velmi zaujal ten projekt ProVeg, o kterém jsem mluvil předtím. Tak to jen dva takové příklady. U nás určitě ano, jak už jsem říkala, hnutí Roš 69 vzniklo v Izraeli a vlastně funguje skoro po celém světě a některé ty akce jsou i celosvětové, takže ve stejný moment ve všech státech, kde ta 69 vůbec funguje, takže v podstatě 269 zahraniční určitě jsou inspirací. Abych nikoho neurazil. Jo. No, já toho sleduju hodně a nemusím snad mluvit jenom o organizacích, já sleduju třeba i vlastně jakoby různé jiné národy, jiné kultury, jiné společenství, ať už v historii nebo v současnosti, to, jak se staví k tomu, když se likviduje jejich svět, když jim začnou u nich zabíjet jejich bratry a sestry, ať už jsou to lososy, nebo ať už jsou to stromy, nebo cokoliv dalšího. Jestli bych měl nějaký vzor v aktivismu, to mě ani moc jakoby nenapadá, protože se tímhle necítím nijak omezen. Jestli bych měl nějaký vzor v nějaké organizaci, ani to snad ne, no. Který chceš? Já nevím, jestli mám jako vzor, od kterého bych se jakoby učil. Zahraniční asi ne, to já jsem tak jako odkoukal něco tady od toho, co dělají ostatní tady. Líbí se mi, co dělá Martin Smrek na Slovensku jako veganský hody. To si myslím, že docela jako je jako dobrý. No. Ale já jsem tady už několikrát řekl, že si myslím, že je potřeba jako všechny možné způsoby, že jako všechny ty možné způsoby na někoho působí, takže pro mě jako vzorem je jako desítky přístupů. Mám to zaplý, ale funguje to. Tak můžete promluvit. Já bych měl teda dotaz vlastně na Pavla, hlavně na Michala. Byl by to dotaz k tomu, jestli teda z jejich zkušenosti, nebo jak vidí to, jak je nějaký rychlejší způsob, jak dosáhnout těch cílů, který má nás všichni stejný. A jestli znají prostě způsob, nebo jak tam dojít k tomu, aby prostě těch 99% lidí, kteří vegani nejsou, se jim stali rychleji. Tak teď to zopakovat. Tak to byl dotaz na Michala a na Pavla. Jestli z vašeho pohledu máte teda tip na to, jak dosáhnout rychleji těch cílů našich? Já si v celku přirozeně, Honzo, ne, přišel na lepší způsob než ten, který budu já. Takže jako logicky ten typ nemám, protože kdybych ho měl, tak se s ním taky budu řídit, ale v podstatě... Ale vlastně my jsme se zhodli, nebo jste se zhodli na to, že to je prostě pomalu, že to je slabý, že spotřeba se stoupá, že evidentně asi ta cesta, kterou jdeme z vašeho pohledu, je prostě špatná. I teda ta cesta, že to je i jakoby, co děláš tady, co děláš tady, co děláš tady, tak prostě jak musíte teda cestou jinou? Já to teda mám zopakovat. Tak jsem dostal za úkol to zopakovat, takže ta cesta, nebo ty si řek, já tě parafrázuju, když tak zařvi, že ne, že ta cesta je evidentně jako blbá, protože vlastně stagnuje pořád. Ano, samozřejmě z našeho úhlu pohledu. Já si myslím, že je to tím, že jsme fakt jako na začátku a že pokud teda máme mluvit o nějakém hnutí, takže teprve teď to, co všichni považují za boom, tak je úplně takovej ten první dětský krůček, kdy se to miminko prostě postavilo a udělalo ho. To není žádný boom, to je začátek. A to, co tady Marek, tuším, vykreslil jako utopii, že když ovlivníš jednoho člověka a ten ovlivní vlastně další, tak jak to bude růst, tak to já nepovažuji za utopii, ale vlastně za jediný možný způsob. Protože diktování lidem něco zhora, a nebo hrát na ně nějakou habaďůru, podle mě fungovat nebude, ale to vlastně, to jak je to, ten údajný vzestup teď, tak to je podle mě výsledek z těch 20, 25, nebo kolik to je dlouho, kdy tady se začalo v roce 90 s nějakým aktivismem, tak to je výsledek. A teď
už to půjde jenom nahoru. Takže já myslím, že to je na dobré cestě. No, tak to je právě to, začal se jako, vy jste právě na tom vzorku skoro dobře říkáte, ty dva speciální, to je prostě špatně tam, kde jsme v podstatě. Protože to je strašně nedostatečně, to vlastně v podstatě nemá význam. Já ještě odpovím, zase to zopakuju, že to, kdo jsme, je špatně podle nás, což já si nemyslím. Já jsem konkrétně reagoval na přímo nějakou propagaci toho reduktariánství nebo něčeho podobného, to si myslím, že je špatně, že prostě není, ne, že není dobrá cesta, ale to, co dělá veganský hnutí jako takový, nebo veganský aktivismus, ne aktivismus za, jak se říká anglicky, že single issue, za jednu věc, jako třeba zavření nějaký farmy, nebo jako třeba omezení masa. Takže to je dobře. A fakt si myslím, že je to na dobré cestě, protože to, jak to pár lidí tady od roku 90 prostě vydupalo, teďka těch lidí je prostě xkrát víc a za 10 let už nebudeme prostě mluvit tady, ale budeme mluvit v Praze, máme O2 Arenu a nevím, co máte tady, tak tam. Mně se chce čůrat. Ale dobře. Ale první věc jakoby o tom, jako, jak je to tady všechno špatně a tak dále, tak o tom tady mluvili všichni. To jako se netýkalo jako Pavla, nebo netýkalo se to jenom mě. Jo. Druhá věc, myslím si, že už ta otázka ukazuje jednu věc, o kterým jsem mluvil. Já nerad používám tohle, ale budu mluvit dobře. Dominantní kultura. Jedním jako z těch věcí, kterou neustále prosazuje a za kterou se žene, tak je rychlej. Všechno musí být rychleji, všechno musí být rychleji, všechno musí být novější a podobně. Takže jakoby já úplně na tu rychlost nějak jako neslyším. A jinak pořád jenom o stejném je to. Myslím si, že posilovat společnost, která působí ty problémy a která ty problémy vytváří, a to je ta dominantní kultura, která se žene za ziskem, která se žene za tím, aby všechny věci byly rychlejší a ve kterém jsme, přestože vlastně i vytváříme, protože v ní koexistujeme, tak jsme s tím opravdu jak břiše velryby, biblický Jonáš a podobně. Takže to není dobrá cesta. To je všechno, co k tomu říkám. Já nevím, kam to půjde dál, protože nejsem věštec. A nemíním tady vytvářet prognózy. To, že tu cestu neznám a že nevím, je v podstatě mně přijde úžasné, protože mě to nechává i víc otevřeného, i když se to možná nezdá, ale prostě jakoby otevřený tomu jsem a naslouchám a přemýšlím o těch věcech, i když s nimi nesouhlasím. Mnohdy dokonce i vyhledávám věci, s kterými nesouhlasím, protože se s nimi chci konfrontovat. Je to důležité pro to, abych vůbec jakoby se někam pohnul dál. Když budu chtít jenom vyhledávat souhlasné názory, tak v podstatě si můžu zapnout na Facebook a nechat ho, ať filtruje, že opač. Ten to umí líp než kdokoliv jiný z nás. Žádné rychlejší řešení tady nemá nikdo. A může se to tady vytvářet, můžou tady všichni vykládat o tom, jo, přesně, když půjdeme takhle, tak to bude potom vypadat tímhletím způsobem a musíme dělat tady tohleto. To jsou všechno jenom různé věštby, které není podle mě ani nějak nutné brát vážně. Tu cestu neznáme, nezná ji nikdo z nás, jen si myslím, že je důležité jít tak, abychom nestratili poctivost, abychom v tom nestratili sami sebe. To je to, o čem mluvím, nestratit sami sebe. A stále jsem špatně asi srozumitelný, jako v močále, v mlze, když sedím na kmenu a něco povídám. Tak, můžeme. Já mám otázku, nebo pokud mě slyšíte. Ano, ano. Když se ptala očima. A nemám otázku, mě spíš apel, protože já jsem nepochopila, čím máte diskuze směřovat. Vlastně vůbec. Na začátku to vypadalo teda, že chcete o tom, jak můžete takhle mladý vegan nebo veganka přispět svým aktivismem, teda jako k lepším podmínkám života zvířat. Ale pak se to slyšelo teda úplně někam jinam a bavili jsme se o tom jako kdo je lepší, kdo je horší, nikdo neřekl nic a tak nějak mám pocit, že kdybych teďka byla čerstvým vegan a neprošla si v podstatě aktivismem takřka jako většinou z vás, tak mi úplním houby a nevím, co mám dělat. Tak kdyby třeba všechno zajímalo, co jako lidi můžou udělat, protože třeba není žádný brněnský skolo, když jsme v Brně. A tak, jestli je to pochopitelný nějak a to zpomínám.
Mm-hmm. To mě teď necháš zopakovat celé. Takže já to klidně právě zopakuju, že prostě vrč, o čem ta diskuze měla zopakovat. Být. To byla taková dobrá kritika na moji koncepci besedy, tak já si to zopakuji. Takže vůbec nechápeme, k čemu tahle beseda byla. Kdybych se na ní dívala tady z pohledu diváka, tak jsem teď úplně zmatený, protože nejdřív to vypadalo, že doporučíte lidem, co mají dělat, a potom jste se tady hádali a teď nikdo neví nic. Já jenom za sebe odpovím, že ta beseda neměla ambice něco vyřešit. Ta beseda měla víceméně, to bychom se scházeli ještě někdy s trošku jiným asi obecenstvem, tady prostě v tomhle prostředí měla hlavně představit ty jednotlivé aktivisty a jejich aktivity, a to bylo celé. A pak už bylo trochu na lidech, aby to aktivně uchopili a něco s tím provedli, tak jako je to s veganstvím. Pokud jako chcete být vegan, tak spousta zodpovědnosti zůstává na vás, abyste to zvládli. Nikdo vám to úplně celé nepřinese. Takže i to, jak si zpracujete informace z téhle besedy, jak s nimi naložíte a pro co se rozhodnete, bude tak trošičku na vás. Ale vlastně ten výsledek toho, co si říkala, bylo, že si chtěla opravdu konkrétní rady lidem, co jsou tady, nebo co se budou dívat na video, kam se mají obrátit a co můžou dělat a kam se mají přihlásit a jak se stát třeba dobrovolníky tady v Brně v KPZ. Takže kam byste, je to tak, výborně, takže kam byste poslali lidi přímo, aby pokud chcou aktivně něco dělat? Znovu. Prvně tak jenom bych chtěla ospravedlnit, protože Michal to tady řekl během svý přednášky. Aha. Určitě jako za to děkuju, že to bylo dost přínosný. A mm-hmm. Takže Michal řekl přímo, jako, co byste mohli dělat. Tak. Pavel se snažil trochu vás poslat, vás někam nasměrovat, ale tak třeba můžou tady, ono to bude na videu, oni to pak můžou hezky ozdrojovat, můžeš prostě jmenovat asi jednotlivé přímo stránky, organizace, nechceš? Můžu jenom krátce jenom něco. No, ona každá debata, každá diskuze nemusí být vždycky zaměřena pouze na začínající vegany nebo začínající veganky. Tahleta, já ten problém mám třeba jakoby i s, jako když jsou letáky, každý leták prostě jenom pro začínající lidi. Když jsou přednášky, já v podstatě nemám v naprosté většině případů důvod jít na nějakou přednášku, protože každá přednáška je pro novýho člověka, ale jsou věci, které vyžadují už nějakou větší znalost, hlubší znalost. I ty mají svou hodnotu. Tahle ta debata, diskuze, polemika, nebo se to různým způsobem převracelo sem a tam, byla v mnoha věcech spíše pro lidi, kteří už mají alespoň nějakou orientaci. Vědí, co je to 269, vědí, co je to obraz neboli obránci některých zvířat, znají aktivity Pavla Houtka, Houdyho. Vidíš to, jak ti říkám příjmením, tak ti nemůžu přijít na jméno, ať jsi pro mě od jak živá Houdy. Vědí, co je to Otevři oči, nebo Česká veganská společnost, která je úžasná v tom, že nemusíte tuším být ani vegani a můžete být členy, že? To se mi taky líbí, tohle usnadnění. Já myslím, že to tam taky nějak máte. Jo? Slyšeli jste tady organizaci, která dostal tady prostor obraz, což je organizace, která ani nepropaguje, ani se nikde nehlásí k veganství, pouze bezvýkradně k principům nenásilí a k demokratickým hodnotám. O veganství tam není ani slovo. Takže tady máte opravdu širokou škálu, jak tady bylo řečeno. Tak já možná bych opravdu odpověděl na tu otázku. Jenom velmi stručně, protože to i souvisí s tou výtkou od Michala. My se k tomu veganství směřujeme a v průběhu tohoto roku chystáme projekt, ve kterém se k němu přihlásíme tou formou, kterou jsem tady nějakým způsobem naznačil, to znamená směrem k tomu
celkovému omezení, celospolečenskému omezení spotřeby živočišných produktů, ale zároveň s pozitivním, s budováním pozitivní image, co se týče veganství a veganských produktů. A chystáme i další projekty a kampaně a chceme tento rok velmi výrazně investovat do rozvoje regionálních skupin, regionálních dobrovolnických skupin. Chceme, aby se ideálně v každém větším městě pravidelně děly aktivity na ochranu zvířat, které budou vidět. To znamená, kdokoliv z vás má zájem se účastnit našich aktivit jako dobrovolník, tak vás prosím, abyste se nám ozvali, případně naší koordinátorce dobrovolníků, a slibujeme, že tento rok bude spoustu příležitostí, kdy se budete moct zapojit. Já bych mohl být hodně nahlas, abys to nemusel opakovat a bylo to slyšet na záznamu. Já jenom si jen mikrofon. Je v pohodě. Jenom vás mám to vědět. Jenom mě napadlo, líbilo se mi strašně, jak jsi říkal, jsi se to o těch šimpanzích a bonobů. Šimpanzí a bonobů, je to tady. Každopádně, když bych to uvedl tady do praxe, tak hodně by mě zajímalo, jak byste vy urovnávali ty vaše spory. To by bylo velice zajímavé, jak poznávali ty debaty. A ještě jedna věc. Dovolím si doporučit všem divákům i všem tady diskutujícím, aby se podívali na přednášku z některého z předchozích ročníků Veganfestu od Báje Mišovské, která se jmenuje Psychologie efektivního šíření veganství. Myslím, že tam najdete spoustu zajímavých postřehů. Mě napadla jedna věc, jak tady Michal měl ve své přednášce velmi důležitou věc. Studujte. Ano, studujte. Tak, ano, studujte. A studujte, jak tak třeba kriminologii si tam říkal. A jako aktivisti bychom, myslím, taky všichni měli studovat sociální psychologii. A protože ta jakoby se zaobírá tím, jakoby, co funguje, jak funguje. Například jsem zmiňoval prostě teorii minoritních skupin. Je tam spousta expertního vědění, který můžeme jakoby z něj čerpat. Tak studujte, no. Počkej, ještě vraťka. Něco... Teď jste mě úplně teda vykolejili, protože nevím co, ale říkal Lukáš o tom... Pardon, ale je to on? Halo, halo. Pardon. Tak, jak Lukáš zmiňoval to, že bylo zajímalo, jak bychom urovnali spory. Já si myslím, že vlastně nejsou potřeba urovnávat, protože každý děláme kousek a dohromady to má větší smysl a ty spory, jak už zmiňoval Michal, nás v podstatě posouvají dál, nutí nás o těch věcech znovu přemýšlet, protože nikdo tady z přítomných snad není hloupý, máme k sobě respekt a bereme ty názory a minimálně se nad nima zamyslíme, takže i když přijde někdo s něčím, co se mnou nerezonuje nebo to odmítám, tak minimálně se nad tím znova zamyslím. Lukáši, to vegan fightři zítra ti předvedou, víš, to dneska ne. Já už musím, já se strašně omlouvám, ale... Doufám, že bude záznam z toho. Já už musím končit, vy milujete naše aktivisty, když tak si odchyťte svého aktivistu se svým dotazem někde na chodbičce potom. Já jsem zažila zajímavou věc, já jsem se snažila před besedou s nimi telefonovat s každým chvilku a se všemi se mi to tedy nepodařilo, ale mluvila jsem se Sísou a on byl mnohem revolučněji naladěn v tom telefonu než dnes a já jsem ho poslouchala a úplně jsem s ním souhlasila. Totálně jsem všemu, co říkal, všecko jsem to chápala a bylo mi to úplně jasné, jak to myslí. A pak jsem mluvila s Vraťkou. A taky jsem musela souhlasit se vším, co říkala. A pak jsem měla telefonát, dala jsem si budík kvůli Michalu Kolesárovi na 5:00 ráno, abych si zasloužila 30 minut telefonátu. A se vším, co říkal, jsem totálně souhlasila a kývala jsem hlavou. A pak jsem si říkala, to jsem jako kam vítr, tam plášť, anebo jsem tak empatická, anebo je to prostě tak, že opravdu všechny ty cesty, i když je jako každá jiná, tak vedou na ten stejný kopec. A to jen taková malá úvaha na závěr, protože opravdu musíme končit a taky jsem chtěla chvilku mluvit. Takže vám přeju dobrou noc a další hezký program bude mít Pavel svou přednášku. Takže nikam neodcházejte, jenom rychle na záchod a zase přijďte zpátky.
Tak já jenom v rychlosti, protože toho času není moc, jak byla ta výtka, že tahle debata moc nevedla k žádnému výsledku nebo informacím, tak v příštích 9 dnech bude asi tak 15 přednášek, které jsou výživový, etický, sportovní, kde se dozvíte spoustu těch informací, které jste se třeba nedozvěděli tady. Další.